Ahoj holky, zdravím vás u dalšího cvičení. Dneska si dáme samozřejmě něco na střed těla, ale dáme tam i nějaké posílení svalů kolem lopatek. Kromě podložky můžeme dneska využít nějaký míč. Kdo nemáte, tak není to tak důležitý, ale kdo máte, tak si ho vezměte. A jdeme na to. Pojďme do pozice kočky a na začátek si dáme mezi kolena ten míč, jo? Takže nemusíme ho tam nějak silově mačkat a kolena si dáme na šíři kyčelních kloubů. Udějte si prostor, abyste mohli předpažit a rozpažit na svoje paže, na své ruce. Tak, pozice kočky, takže nebudu tady propadla v bedrech ani mezi lopatkama, ale od pánve hezky, když mám kolena pod kyčlema, nohy na nártech, tak já pošlu kost křížovou do dálky. Ne, že úplně to tam vyhladím, ale hezky, aby ta pánev byla v neutrálu. Takže spiny, spona, stytka jsou v jedné rovině. Otlačím se od těch celých dlaní. Prsty, ukazováček mě hezky směřuje, nebo prostředníček mě směřuje rovně. Lokty tady neprotlačuju, ale lehce koukají na sebe. Dejte si tam pocit dlouhých klíčních kostí, jo, aby jsme měli jako kdyby široký ramena, aby se tam hezky zapojili ty svaly kolem těch lopatek. Tak, opřete opravdu celou tu dlaň, jako kdyby tam byla mistička v té vaší dlani, takže neprotlačuju tam střed dlaně, ale hezky je tam ta mistička. Otlačuju se celou dobu, vytahuju temeno hlavy do dálky, hlava není v záklonu, ale ani spadená někde dole, ale hezky v prodloužení. Koukáme lehce před sebe. Super. Tak, začneme s pravou rukou a půjdeme nádech a s výdechem vynesu pomaličku kontrolovaně ruku do, jako kdyby nad hlavu, a zpátky. Super, pojďme druhá. Nádech a výdech. Kdyby předpažím, zpátky. A zase pravá. Otlačuju se pořád od té druhé ruky. A výdech. Nádech zpátky, výdech druhá. Otlačuju se pořád aktivní střed těla. A druhá. Hezky až do výše toho ramene, jo? Ať hezky protáhneme. Super. Tak, půjdeme teďka do rozpažení. Takže s výdechem půjdu rozpažit, vytáhnout kontrolovaně tu ruku, jo? Zase do výše toho ramene. Takže nádech na středu a výdech. Nádech zpátky a výdech levá. Otlačuju se od druhé ruky. Nádech zpátky. Výdech druhá. Nikam mě nepadá hlava. Druhá. Pořád mám nohy na nártech. Otlačuju se od té stojné ruky. A levá. A pojďme ještě jednou. Pravá. A druhá. Super, vrátíme zpátky. Zase spravíme si to nastavení kost křížovou, ještě vytáhneme víc do dálky, temeno hlavy na druhou stranu. Představte si, že kde je zapínání podprsenky, že tam nějaká přísavka, která nás chce přicucnout ke stropu. Tak super. A pojďme. Temeno hlavy chce prorazit zeď, co je před náma. A kost křížová to natahuje na druhou stranu. My co nejvíc natáhneme tu páteř, nekulatíme ty bedra. Pořád je tam lehká ta lordóza. A je tady přetahovaná mezi temenem hlavy a tou kostí křížovou. Dýchejte si u toho a zkuste co nejvíc, aby bojovali, ale lehce vyhrává ta kost křížová, jo? Ten zadek vyhrává. Pozor na to, já nechci tady, když jdu dozadu, kulatit ty bedra, jo? Pořád je tam lehká lordóza. Komu se to špatně udrží, tak si tam dejte představu, že chcete vystrčit zadek. Tady v tom, když už jsme takhle víc vzadu, tak už je to v pohodě, když tam dáte tu vizualizaci. Tak, zkuste zůstat jako kdyby za tím zadkem, za těma kolenama a dejte si tam pocit dlouhých klíčních kostí, pořád je tam tah, jste na místě a zkuste zatlačit do kořenů těch dlaní, jo? Kdybyste tam chtěli pořádně se otlačit a zároveň jste na nártech. A pomaličku jdete zase tím zadkem ještě víc dál. Ještě víc jdete dozadu, temeno hlavy jde na druhou stranu, dlouhý klíční kosti. A úplně co nejvíc, a až to nejde, tak teprve potom zakulatíte tu bederní oblast a jako kdyby pocitově přitáhnete kost křížovou směrem
k vaší hlavě. Jo, jako kdyby zakulaceně. Pořád si tam můžete dát teďka pocit, že se otlačujete od kořenu dlaní. Super, pojďme na druhou stranu. Pojďme teďka jako kdyby natahovat ty záda. Co nejvíc je oploštit. Povolte si ty lokty, dejte jako kdyby směrem spíš dolů. A pojďme s rovnýma zádama vjet dopředu, až před ty svoje ruce a zpátky zase do pozice té kočky. Tak, zase výchozí pozice, dlouhý klíční kosti, hlava se vytahuje za temeno hlavy, jako kdyby do zdice před náma, kost křížová dozadu a zase jedeme pomaličku dozadu. Dáme tam ten protitah, kost křížová chce na druhou stranu než temeno hlavy. Dlouhý klíční kosti, sedám si za paty, ale je to pomalý a je tam přitahovaná. Temeno hlavy chce na druhou stranu než kost křížová. Ještě natáhněte tu páteř. Dosráte na paty a až to nepůjde udržet, tak teprve zakulatíte ty bedra. Vyhrbíte. Kost křížová chce k vaší hlavě. Tak, pojďme teďka úplně natáhnout ty ruce a na chviličku se uvolnit. Uvolníme i to zápěstí, poválíme na jednu, na druhou stranu. Tak, pojďme ještě do pozice kočky. Pojďme teďka na předloktí, takže lokty jsou hezky pod ramenama, dlouhý klíční kosti, super. Opřete se pořádně o tu klenbu, je tam mistička a půjdeme teďka jako kdyby nahoru do kliku. Takže jdeme na to nádech a výdech, otlačím se. Nádech zpátky dolů, krčím lokty rovně. Pořád tam se snažím co nejvíc vyplnit tu oblast mezi lopatkama. A výdech nahoru. Zpátky nádech. Ale pořád jsem aktivní, nepropadnu se. A výdech. Nádech. Zase jdu dolů. Kost křížovou posílám na druhou stranu. A výdech nahoru. Aktivní klenba. Nádech. A výdech. Lokty pocitově pořád, kdyby taháte lehce do strany. Jo, hlavně, když jdete dolů. A výdech. Natáhnu ty paže, lokty ale nepropnu. Jo, jakože bych chtěla protlačit ty lokty. Nádech, jdeme dolů. A výdech nahoru. Super. Tak, pojďte si teďka dát ten míč mezi svoje kotníky a zapřete se o špičky. Ještě zůstaneme v té kočce, ještě vám s tím nedám pokoj. Tak, dlouhý klíční kosti, kost křížovou vytáhneme do dálky a půjdeme teďka s výdechem vždycky odlepit ty kolena od země a je to medvěd. A zase zpátky. Takže pojďme na to. Nádech, otlačím se od těch dlaní, hlava v prodloužení páteře a s výdechem jdu nahoru. Kost křížovou pořád tahám do dálky. Nádech, vyplněný mezi lopatkama a výdech. Nádech a výdech. Hlava nikam nepadá. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A nádech a výdech. A nádech a výdech. A naposledy nádech a výdech. Super. Dosedneme na paty, na chviličku zabalíme do pozice mimina, takže se na chviličku odpočněte, prodýchněte. Tak, poválejte zápěstí. Super. Tak, pojďme teďka, klidně si tam můžeme ještě nechat ten esbo mezi těma kotníkama. Pojďme si teďka na předloktě, odpočneme těm našim zápěstím. Super. Kost křížovou vytahujeme pořád do dálky, temen hlavy na druhou stranu. Tak, s výdechem já budu dělat rotaci, takže
Klidně si můžeme dát, nebo nemusíme, půjdeme do rotace, že otevřeme jednu ruku směrem ke stropu, ale nejde o to, že ten pohyb vede, že páčíme rameno, ale to prso, jo, to levý prso v tomhle případě, pokud se otvírám na levou stranu, dělám rotaci. Nádech zpátky a výdech prava. A zpátky nádech, výdech leva. Kost křížovou vytahuji do dálky. Snažíš se to prso otevřít. Nádech zpátky a výdech prava. Spiny pořád klukají dolů, panev se mě nikam nehojíbe. A výdech leva. Nádech zpátky a výdech prava. Nádech zpátky a výdech leva. Nádech zpátky a výdech prava. Nádech zpátky a výdech leva. Super, tak. Ještě si dáme jeden cvik. Pojďte si teďka, pořád jsme na předloktí, ale prsty nebo dlaně budou směřovat k sobě. Tak máme takový trouhelník, jo? Když tak si to upravíte potom ty ruce, uvidíte, jak se vám to bude dělat. Nebudu tady propadla mezi lopatkama, otlačím se nahoru a půjdu nahoru až na ty dlaně s výdechem. Jo, tak, když tak si ty ruce trošičku srovnejte, tak aby to zápěstí nesměřovalo, jo, aby to předloktí nesměřovalo někam jinam než ty dlaně. Takže pokud to tak je, tak ty lokty třeba lehce vytočte ještě víc do strany, jo. A jdeme zpátky nádech, krčím lokty dolů. A jak jsem dole, tak ještě zkusím víc jak propadnout mezi těmi lopatkama, hlava je ještě blíž. Potom se zase otlačím, je to tam aktivní mezi lopatkama a jdem zase nahoru s výdechem. A nádech jdeme dolů. Úplně to tady nechám propadnout, otlačím se a nahoru výdech. Lokty se snažím, jo, aby mě nekazily tu přímku vlastně jako u toho zápěstí. A jdeme nádech dolů, nechám klidně propadnout, otlačím a jdeme nahoru. A zpátky jdeme nádech, nechám to propadnout, otlačím a jdu až nahoru. A jdeme ještě jednou. Nádech jdeme dolů, nechám to úplně propadnout, otlačím a výdech. Super, tak pojďte si dosednout na paty. Vezměte si klidně ten míč, jestli máte, můžete si tam položit svoje zápěstí, trošičku promasírovat. A pojďme ještě vyrolovat kost křížovou mezi paty a vyrolujeme nahoru. Do toho sedu. A pojďme ještě srolovat od hlavy, hrudníku a bedra až do natažení té páteře. A zase kost křížová mezi paty a od bederní páteře vyrolovávám do toho sedu. Tak jo, děkuji, že jste si se mnou zacvičili a uvidíme se zase v další lekce.